Nazdar, a vítejte u pátého, ne, tohle už je šestý díl Fear, hry Fear 2, což je hry Fear 2, projekt Origin, tak to jednoduše to řeknu. Ok, pokračujeme v tom napínavým okamžení, kdy táta přijde z roboty. A hlavně máme teďka novou pušku. Především. A jsme v novým prostředí, kde se všechno hroutí. Počkat, to je výměna, jo? Aha. Tak to chci tu útočnou pušku než samopal spíš, i když do ní nám tolik nábojů. A tady někdo byl taky, ne? Aha, to už je mrtvej. Dobře, to nevadí. Jistota, jistota. A došli mi náboje. Já se vkrčím. Poběžím rychle, pak dám slow motion a raz. To je tady na zdar. Na zdar. Jo, jo, jsem spadl. Dobře. To je samopal, ten nechci. Ta puška se mi líbí daleko víc. Doufám, že do ní najdu taky nějaký náboje. Oj, ty brď, já jsem se toho šutru leknul. Chybí tam nahoře aspoň, když ho tud spadnu. Nezdá se, hele, ale... Nevím jak vy, ale já jsem neslyšel žádný zvuk, že by se to zhroutilo. Počkám, až se ten prach usadí, jestli se to tak vůbec stane. Jo, dobrý, a jdeme nahoru. Teďka to dropnem. Drop the base. Haló, je tady někdo? Oj. U novej obrněnej voják, takového jsme ještě asi neviděli. Nějaký cápek a plamenomečík. Ne, tak to je plamenomečík jenom. Já ti chci rozstřelit tu bombu na zádech. A nebo ne. Aj. Hele, před chvilkou jsem tam tu červenou dečku neviděl. Gimme that plamenomet. Flamethrower. Jsem to vždycky říkal flamethrower. Nevím proč. Jako prostě plamená věž. Jsem neuměl číst a pak jsem si to přečetl pořádně a zjistil jsem, že je to flamethrower, jakože vrhač plameny. Metač plamenů. Proto plamenomet. Ej, tady další vesta, zatím si ji nebudu brát. Stoj. Počkat, tady vás je nějak hodně. Kam tam hodím granát. Hihihihi. On asi proletěl, co, ten granát. Hej, oni jsou ale takový nechytří prostě, oni tam kempej. Proč prostě nešli za mnou? Už mám jenom 5 nábojů. A, jsou všude. They are everywhere. Hej, ještě jsem si nezasl lampičku, moment. Detail, dobré, hotovo. A dojdu si dolů pro tu vestu. I když mě určitě ještě uberou, ale mě už se pak nebude chtít vracet. Hej, já nechápu žebříky prostě v této hře. Jsou úplně takový divný. Já si zase vezmu ten samopal. Jelikož... Odkud? Je tamhle. Jelikož do té útoční pušky mi došly náboje. Jap. Tak jo. Lez nahoru. Leze po železe. Nedá pokoj, až tam le... Hele, jak se do... Jo, tady dobrý. Až tam leze. Jsem ten žebřík na chvíli neviděl, nevím proč. Ojojojojoj, se to hroutí. Ještě víc než... A teď ho to skříplo, možná. Neběhej tu tady. Jo, vidíš, co se ti stane, když budeš běhat, bouchneš. O, ani nepotřebu, ale jsou tady granáty. Dobře. A jdeme po žebříku dolů. Ťapy. Hej, prostě nechápu. Zase jsem propas nějakou lekačku nebo co? Takový random zvuky úplně prostě z ničeho nic. Vzal si zbroj. Jo, já vím. S jakým zbytkem?
Aha. Máte to marný, mě nemůžete zabít. Já z toho, když umřu, tak si to jenom načtu. A vy když umřete, tak jste mrtví. Jo, tohle to mě taky vždycky zajímalo, jestli prostě, jakože tady ta umělá inteligence, jakoby, jestli nějak může vnímat to, že ji zničíte. Jakoby, jestli si to uvědomuje, že tam je nějaký hráč za tou obrazovkou. Je prostě jenom taková, jakoby, v úzovkách taková ta filozofická otázka, nebo jak to říct, no. Takový to zamyšlení. No, to mě vždycky zajímalo hrozně. Ne, já nechci vajíčko, ještě nejsou Velikonoce. To je ale ošklý vajíčko. To by byl dobrý dárek. Dobrý teda dárek, jsem chtěl říct prank. Děkuju, že je vtipěk, ligrácka. Výstřel, kanadskej žartík. Kanadskej žartík. Kanadskej drtík. Ještě se mrknu, co pak je tady nahoře, když tady ten žebřík mají. Lepší pozice. Ta šílej kárnička a čudliky, které jdou pomačkat. Já to dropnu a tam je tu krabici. Ježíš Maria, já to vůbec neumím dropovat. Give me some ammo. I need ammo. Haha, umřel. Troubo. Ani nevím, jestli jsem to udělal já, nebo jestli to bouchlo samo. Jej. Halo, bomba, bomba. Musím ji zničit. Ha, hoříš. A já se tady projdu. Si tady opeču párek. Ale teďka hraje taková zajímavá hudba celkem. Tady další vesta. A hodně nepřátel. Ne, ten granát nehodil moc dobře. No, sám se zranil. Možná se sám i zabil. Hele, našel jsem nějaký informace zase. Projekt Origin, hele, tak se to jmenuje. Jméno subjektů, hodnotící zpráva. Opak Stonu Fetelovi. Stáří subjektů 10 let. Následná hodnotící zpráva. Subjekt si na synchronicitu vědomě nespomíná. Ani nevím, co to je. Ačkoliv si v posledních 3 letech opakovaně stěžoval, že ho trápí noční můry, včetně snů o násilí páchaném na lidech, jejichž popis všeobecně sedí na vědce, které Fetel, nebo jim ovládaní vojáci replika pozabíjeli během incidentu. Když je tázán, spojuje si tyto představy s něčím, co viděl v televizi nebo na výcvikovém videu. Sám v těchto nočních můrách nefiguruje. S jednou důležitou výjimkou. Před 2 měsíci se mu zdálo o požírači, který se dozvěděl jeho tajemství. Na vlastní incident se však nepamatuje. Závěr. V současné době není důvod k obavám z opakovaného výskytu. Tím spíše teď, když byl ukončen projekt Origin a práce s Almou Vadeovou. Doporučuji další následné hodnocení za 1 rok. Ne, 24 měsíců jsou 2 roky. Yeah! Počkat! Jo, aha, já jsem někde dropnul brokovnici. Shit! Tak to jsem nevychytal. Já jsem chtěl dropnout samopal. No, nevadí. Ale líbí se mi, že tady nemáte úplně... Počkat, ale teď nosím někde na zádech asi plamenomet. No, ale asi nemáte tady úplně tak jakože nekonečno nábojů. Inventář. Kudy mám jít? Tady je už závěr. Jo, ona s tím jde otočit nakonec. Otoč a podrž, tak jo. Stiskni a podrž. Otoč a podrž. Ne, já jsem si nepřečet, co to tam psalo. A možná, že jsem vypnul hlavní uzávěr plynu nebo něco takového, já nevím.
Tady by ještě měly být náboje do brokovnice. Yes. Bom! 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 Počkat, jak ty jsi ještě přežil? To je jinej, on to oběh. A někde tady leží armor, takže cajk. To je kečupová party. Bez horčice. Ano. Wow, hej, tak toho to hodně rozkašilo. Jakože dost. Počkej, no jo, a tebe taky, ty vole. Jak se tam plazí, jako had. Vidím tvoji nohu. Haha. Jsem nečekal, že se pohnou. Jsou takový hloupí. Dammit, mám tam granát, ale neuteču. Ach jo. Já vím, tady byl granát nějaký. Nebo ještě něco jiného možná. Dobrý. Prostě jo, hodím mu tam granát. Já, co to asi udělá? Oh shit! A pak to bouchne. Nejsou moc chytří, ne. Není tomu tak. Se napiju, protože mě bolí v krku zas. Jo, tady je tma. Asi to hluboký. Co to tady je za tru... Za tru... Mrtvola. Padej. Dobře, já jdu radši pryč, než to spadne se mnou. Ale nedělá to žádný zvuky, mně přijde prostě. Sakra, jsem chytnul. Jdu pryč, já nic nevidím, jak se to třepe. Co se stalo? Co se stalo? Maria. Ne. To byl chaos. Seržanta Foxy zabili stejné hrůzostrašné síly, na kterých si narazil v laboratoři DAC. Ukázalo se, že nemocnice je ve skutečnosti tajný podzemní komplex. Armacham zřejmě své plány na demolici tohoto místa urychlil. Snake Fist tě varoval, že přítomnost Almy mohla aktivovat vojska replika. Nevím, co to je. Ale nijak nevysvětlil, co to vlastně znamená. Aha. Najdi způsob, jak se dostat z vnější oblasti, než bude pozdě? Nebo než co? Asi jo. Domnívám se, že to tam psali. Jú, a teď jsem celý promáchaný, bude mi zima, budu mít drýmu. Hele, ono to tak klouže, jak kdyby v té vodě. To mě baví. Ojojojojojojoj. Dobře, musíme jí vzdorovat. Potřebujeme navýšit naše odolnosti. Rezisty. Na 75%. Okay. A když mám teda halucinace a takový ty věci, tak ona je blízko. OK. Jo, někdo tam byl. Jsem si nejdřív říkal, že se mi to zdá. Ale nope. Alma je zaručeně blízko. To vezmu přes zeď. Můžu? Vypadá to, že je skoro jo. Pozor! Všem zaměstnancům tento týden budeme zahajovat bojové zkoušky vojáků replika varianta 7. Sedmá údržba na ní právě přechází blablabla. Blablabla. Počkat! Jo, Aldon. Ne, dobré. Nic. Nemyslím, že tam bylo něco zajímavého. Světlice? Lucernička? Nazdar. Jak se máme? Není ti zima? Chodíš tady nahatá? Není ti zima? Mně by byla zima asi. A hlavně bych se styděl,
A ona se nestydí. Já půjdu k tomu takhle blízko. Úplně blízko ke sklu. A ona mi do toho ksichtu neskočí, ach jo. Běž pryč, běž pryč. Ne, nech mě bejt, ošklivá holčička. Paní. Smrdutá, nahatá. Fuj. Ne, tahle není pěkná. Kudy mám jít? O. Nehrej si se mnou. Co pak jsem nějaká hračka? Nebo klubičko? Ne, zase tady ty pošahanci. Plazivý, jaká je nenávidím. Dobře, mrkneme se na tady ten balkon, či co to je. Aha, to jsem venku, jakoby. Prostě outside. A nic tady není, ale dá se sem jít. Nebo hádám, že tady teda asi nic není. O, já jsem to vyskočil, to jsem nečekal. Úplný parkourista. Tady to asi zavřený, co? Jop. Tak co? Abych nepropásl náhodou nějakou lékačku. A co teď? Ne, nic tam není, okej, tak já jdu dál. Tady zase budou ty pitomí opičáci na kofeinu. Já to musím prolíst. A já půjdu sem. Ne, tma. Tma jak prase. Je chamtivá. Ona po mně touží. Ona mě chce zníst. Ach jo. No jo, no, jsem prostě k sežrání. Ej, po schodech dolů se mi nechce. Tam je těma rozbitýma dveřma, na kterých jsou takový pěkný škrábance, taky ne. Ach jo. Ojej. Naspírovanej opičák. Takhle se možná vyrábějí. Madejčina! Tady nic není. Jsem šel tak hezky za kout, abych tady našel nějaký bonus. Ne, nic tam nedali vývojáři. Teď je to docela scary a takový hnusný. A nevím, jestli se tudy má jít nebo ne, doufám, že ne. Počkat, tady když to přeskočím, tak už se nebudu určitě moc vrátit, tak já se podívám tam dolů pod ty schody. A nebo taky ne. Je! Ale já to nepotřebuju. A počkat. Přísavný granát. No tak co ten asi bude dělat? Přísaje se prostě. Buď na zeď, anebo na nepřítele. V tom lepším případě je to druhé. Au. Teď už se docela chvíli nic nestalo. Otevřeli se dveře. Já nevím, jestli mám jít venkem nebo vnitřkem, nevím. A co když to dělat nechci? Otevřít dveře komory. Asi budu muset. A teď se tady zase něco mihne. A já to propásnu. Ajej. Co to dělá? Ježiš, ne. On je přímo tady. Kuk! Máš otevřený dveře? Ojej, oni tam jsou otevřený ty dveře. On tam lezí úplně. Dobře, aspoň vím, že ho mám očekávat. Ne, teď se tady ty dveře zavřely. Jak se mám dostat dál? Ten nerozbitný.
No moment. Počkat, nemám tam jít horejškem, jakože tady, takhle? No jo. A měl by být tam těch dveřích, ten idiot. Zamčeno? Spíš zaseknuto. A jo. Tak pojď. Já tam nechci jít. Zároveň si nechci přebíjet ten jeden náboj, který mě chybí. Ale já prostě musím. Tak pojď, come at me! A jej, ona si utek tou šachtou. Not good. Not fine. Teď nevím, kde je, nevím, kde je, nevím, kde, už vím, kde je. Mrtvý. Ne, já nechci šalmu. A jedna opice mi stačila. Skočila na mě, když jsem to nečekal. Hnusná opička. Ukládání, nevypínejte počítač. Já se podívám na stopky. 21 minut? Už zás to utíká tak rychle. Z toho bych taky docela asi zmagořel. No se nedivím, proč jsou tak šílený. Ale můžu tě zabít. A to udělám, ale pistolkou. Abych si to vychutnal. Headshot, headshot, headshot. On ho nejde zabít. Ne, pistolka je prostě slabá. Pořád je to červený, ale už je mrtvej. Ale pořád je to červený! No dobře, tak už je mrtvej. Končil jsem tvé trápení. Aaaa! To... Do prdele! Idioté! Debilní! Ne! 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 Běž pryč! Ne! Ne! Nebudeš si hrát na jockeyho, neumíš dělat... Nic, byla po tobě mastná ruka. Hádám, že mám asi nějak vypnout tehle plyn, abych se dostal dál. Odkud se tady vzali ty idioti? Já jsem si, jak jsem to vyfotil, hele, tady je uzávěr, tak se mi přesunuli FPSka do levýho dolního rohu, takže ještě udělám pár screenů, aby se mi přesunuli tam, kde jsem je měl. A já jsem to obešel, super. A teďka jsem tam vypnul ten plyn. No. A tady nahoře je něco? Nebo se tudy má jít? Upozornění. Podle plánu máme příští týden provést zkoušky baterie 62 na vzorcích C5000 až C5050. Zajistěte, aby... Někdo přede mi zvedl léky z laboratoře 12 a aby vojenská a lomenové byla nejmodernějšího typu. Počkat. Důležité. Vzorky musí být během přepravy správně skladovány. Obsluha by měla nosit příslušné ochranné oděvy, aby se předešlo pokousání. Pokousání. Tudy se má jít, tak moment. Já se podívám, co bylo tam dole, když jsem uzavřel ten plynovej ten. Víte co, no? Blbinec. Čekat, kde to bylo? Kde to bylo? Jo, tady vzadu. Tak. Posilovač reflexů. Posilovač reflexů. Hádám, že mám teďka... Jo, je to trochu další. Můžu mít další slow motion. Super.
Takže jsem našel upgrade. What? Co to bylo? Jo, to bylo asi ke dveřím. Skiskni zavřít. Jo. No, já to tady ukončím, jelikož tady taky proběhlo to uložení. No jo, ale ono mi to asi neuložilo, jak jsem sebral tu věc, co? No tak to když tak udělám příště. Pokud si na to vzpomenu, doufám, že jo. Ne, ty hnusáku hnusná, počajem ty svině! Hajzle, mrtvej. Já tak nemám rád, jak se plazej po ty zemi. Tak nechutný. Mě už se nechce natočit další díl, ale chtěl bych to zároveň uložit a jíst tady s tím sebraným. S tím posilovačem reflexů. No, každopádně, tady ten díl ukončím. Uvidíme se zase někdy příště. Do té doby se mějte hezky česky a zdarec.